Dobrý den, je tu nový týdeník televize Obr. V posledních dnech je častou událostí v českých městech vysazování lípy. Bylo tomu tak i v Hostinném, kde si 28. října připomněli Den české státnosti. Lípa není v tomto případě jen symbolem českého státu, je to i důležitý prvek v oficiálním erbu města. Hostinné má totiž ve středu znaku lípu vykořeněnou za hradební zdí a horní díl kmene a koruny je viditelný mezi věžemi. Lípu svobody zasadili představitelé města v Parku smíření. Je mým vroucím přáním, aby se tento strom dožil nejméně 100 let tak, jako se v těchto dnech dožívá i naše republika. Místo, které bylo pro její výsadbu vybráno, není náhodné. Nese název Park smíření. Je to místo odpočinku, klidu, vzpomínky a míru. A slova klid a mír u příležitosti dnešního svátku a vysazení této lípy přeji i našemu městu Hostinnému a celé České republice. Ještě předtím, než strom společnými silami usadili do vykopané jámy, přidali ke kořenům láhev s pamětním listem, na který se všichni účastníci slavnostního aktu podepsali. Na slavnosti nechyběl také hudební doprovod žaček základní umělecké školy z Hostinného s ředitelkou školy Martinou Zemkovou. Součástí slavnosti bylo i položení věnce obětem války starostkou Dagmar Sahánkovou, která ve svém projevu připomněla dějinné souvislosti. Ve františkánském klášteře se křtila kniha o Hostinném. Autorem je ředitel Galerie antického umění, muzea a také městský kronikář Tomáš Anděl. A letos to je 20 let, co Tomáš píše kroniku města Hostinného, tak při této příležitosti bych mu ráda za město Hostinné poděkovala a předala mu pamětní list v tomto dni. To nečekal. Autor knihy dostal za 20 let vedení městské kroniky od starostky města Dagmar Sahánkové pamětní list a dárek. Při slavnostním křtu, který obstaral tradičně šampaňským historik Vladimír Wolf, daroval několik výtisků autor své mamince, starostce města, ale také dvěma obyvatelům Hostinného, kteří budou v brzké době slavit 100 let. Dámy a pánové, nenadarmo se říká, že to nejlepší si každý nechává až nakonec. Učiním tak i já dnes. Město Hostinné nemělo ve své historii příliš občanů, kteří se dožívali věku 100 let. V příštím roce se dva občané našeho města dožijí věku 100 let. Nejstarší muž a nejstarší žena. Pro mě je velkou ctí, že oba dva dnes dorazili mezi nás a já je tady mohu přivítat. Autogramiáda následující po slavnostním křtu naznačila, že o knihu bude opravdu velký zájem. Klub českých turistů Odbor Hostinné pořádal v sobotu dne 29. září 42. ročník tradičního pochodu podzimní přírodou pod Krkonoší. Příznivci turistiky se tradičně setkali u restaurace Ubicana už brzy ráno a příjemně je překvapilo krásné počasí. Teď máme 55 km a pojedeme až na Hofmanovou boudu přes Černý důl a pak se budeme vracet zpátky přes Černou sem do Hostinného. 10 km jdeme na Černou, zpátky potom na Podháji a do cíle. Trasy byly letos pro pěší 12, 24 a 32 kilometrů, pro cyklisty pak v délce 20, 40 a 60 kilometrů. 42. ročník pochodu podzimní přírodou pod Krkonoší se vydařil a účastníci užívali krásný sluneční den. Týden seniorů byl v Hostinném zahájen už v neděli večer hudebním programem v Národním domě. Vystoupili Saxi Baby, Blanka Tůmová a Pavel Skalický. Akcím Týdne seniorů se budeme věnovat v příštím týdeníku. A to už byla poslední reportáž v týdeníku. Mějte se hezky a naschledanou.